Pojď, dělej. Dělej, Ruby. Tahy. Dobre, na to povedz, dobre. Pojď, dělej. Mávej těma rukama, dělej. A já bouchej. Pojď, Marany, dělej. A dýchej to. Pojď. Už to toč. Pojď, natáhni ty nohy. Pojď už. Dobre, pojď. A na nic nečekej a narovnej se. Ještě jí si nás vední. Tak a pojď už, narovnej se a pojď. Teď už to musíš tahat, pojď. Metr, tam běž. Tak, tene a pojď. Pojď, točíme, to už jít domů, pojď. Dělej. Ahej. Pojď, to už dotáhneš. Ahej. Dělej! Neodpočívej, pojď. Pojď, jedem, krása. Krásně. Pojď. Otoč, jo. Toč. Tak, běžu. A polož a utíkej. A pojď, hodice. Pojď, hodice. Už se nedoběhnou. Pojď, na zem to dej to na tu zem, pojď. Pořádně to utáhni. Už ti půjde. Pojď. Pláci a pojď. Pojď. A rovně, pojď. Půjdeš hezky, pojď do ní. Ta už jde sama. Pojď. Pojď, drž směr, pojď. Půjdeš hezky. A zkus to vyklid. Pojď do ní. Před sebe, pojď, poslední 5 metrů ti chybí. Pojď, nespravuj, zleze, pojď, jdeme, pojď. Pojď do ní. Pojď. 4 metry. 3, 2 metry. Metr a pojď a zvedej už. To už je cíl. Pojď, dělej. A spojku tam hoď. Narví ho tam. Tak, leze. Zatáč, aby... Pojď, proudnice, pojď. Krásně, šup. A hurá do školy. Pojď. Pojď. To je ono, pojď. Pojď a běhej. Dělej. Pojď, drž to už máš konec. Pojď, ale zrychli, dělej. Mávej těma rukama, nedrž ten dýchač. Pojď. To je ono, pojď. Dělej. Rozběhni to. Pojď, dělej. Jo, no, po dvou, pojď. Nebuď zdechlak. Pojď. Dýchej a pojď. Pojď do těch, nespomaluj, dělej. Ještě. Pojď, po dvou, pojď. Pojď a dolů. Pojď a dýchej, pojď. Zrychli to, pusti nohy. Šup! Jdeš jak lemra, pojď! Dělej! Rozběhni to! No, to už je konec, tak dělej, pojď! Pojď! Dělej! To už máš konec, pojď! A rozpal to! Pojď! Pojď, dělej! Pojď, vyškráp se tam, pojď!
Dobre, dobre, biež na neho. A už se překlop. Tak. Umíš, pojď. A sprintuj do cíle. Poslední kolo. Pojď! Pojď, dělej, dělej, dělej! A pál tlačítko.